Zdar lidi, já jsem Traxxis.cz a tohleto moje první video na tuhle hru, co se jmenuje RC Cars. Je to zřejmě z roku 2003. Tenkrát to byla moje druhá hra, co jsem vypustil. První byl totiž Revolt. To je něco podobné jako Revolt z roku 1999, i když tohle je z roku 2003. 2002 je to pletu, ale to je jedno. Máte tady, myslím, že víc trachí. Jo, já si myslím, že tady máme více trati a už jsem, jo, já jsem toto nehrál asi tak dva roky. Pro mě to není dlouho, teď sám tak rok jsem to nehrál a to je tam. Ale máme tady jenom tři auta. Tak, založíme si účet. A jak bychom se asi nazvali, jako můj hlavní účet, to nedám, já to dám M. A... Hej, co je s tím Gčkem? Kurva, nějak mi blbne Gčko. Prostě kázeňice mi blbne. Víte co? Jak se mi to vydaří napsat pořádně, protože nějak mi to blbne kázeňice, tak si budeme jako, tak si budeme povídat, jo? Tak se mi to vydařilo, ale ne jako Gčko tam dát, ale nevadí. Jak mi to prostě zajebla klávesnice. No, to ty rýta si tu nedáme. Co tu máme dál? Ale, Shark, Rossi, Dakila, Turbo, to je ten, jo, Johnny, tady máme Maxmeda, Jokera. Jebne tam toho. Ještě si pamatuju, jak tady byli. V angličtině tam je Joker jako MC Joker. Jo, to je Turbo jako Doc. Tak, garáž. Máme tady Road Rage MT. Nějak se mi to tady zkrátilo. Ještě si pamatuju, jak jsem to měl jako prostě jako na tom, na starý kompu. Tohle bylo Warhammer. No, Warhammer, tady jste smazali to Ečko, či co? Tornado. Jo, to bylo Tornado Buggy TC. Tornado Buggy TC. To stojí 2 litry. 1250, zřejmě. Někdy to tu bylo napsané, ale nevá. Tak. Změna nátěru. Ale co, nechám to klasický. Až taková socka nejsou, abych si to dával. Dříve jsem to tady dával. Takže, tady tohleto by měly být surfaři, osada, pevnost, základna, doly, tunely, já si to pamatuju benzínka, ranch, sea a to je pláž. Ty vole, nějak to tu blbne, to mě zajímají ty hlášky, jak to bude. No, no nic, dáme první, takže jdeme na to. Budu to teďka muset stříhnout, protože je to tady nějaký jablík, jako kdybych náhodou... Spíš ono se to jako by minimalizuje, no tak něco, ale neřešme to, jdeme dál. Jedem! Moment. Směrovou šipku nesnáším. Jsem si tady dal všechny písničky, takže i techno, i rock. Když některé na rock zní jako na... Dáme. Jo, zkratku jsme dali. První zkratka. Druhá. Takže Shark, Turbo, Rossi, Dakia. To zní jako Dačie. Johnny. Rossi, Grossi, Motocrossi. Turbo, hej ty jedna kurvo. Jo, tady máme. Tam máme jednu. Ty svině. Kdo to byl? Tady nalevo je jedna. Tam napravo druhá. Takže jako potom čtyři.
5, napravo byla 6. A ty vole. Jo. Jeď kurva. Jo, tady máme 7. Takže celkem 7 zkratek. Jo, ty. Já když vidím ty hlášky, tak prostě oni zapomínají na ostatní písmena. Co pokouší plavat? Ne, to tam bylo. Dokončí jedno ko. Pokouší plavat? Plavat? What the fuck? Tak já neumím plavat. Hele, krabí. Je pak je ta ženská, ona už je v tom, už je v té kabince. Už je v té kabince. Už je v té kabince, no tady je, nebo je ve vodě. No nevadí. Já si myslím, že jsme někde v Řecku, nebo tak něco, je mi to tady nějak povědomí. Si ještě pamatuju, že jsem tenkrát dostal, já nevím, dobře, tenkrát to není, ale je to 8 let zpět. To se dostal takový Lego, kde bylo jedno auto a tam bylo normálně okolí z týhletý hry, z týhletý dráhy tam bylo. A to okolí to už tam bylo, mezi tím už jsme projeli. Co mě budeš kopat, ty kurva? Já, pomalováč, na to pamatuju. Ty vole, ty časy na tomhle, to jsem to strávil. Hlavně benzínka. Dobře, tunely, ale benzínka. Já jsem to říkal benzínka prostě. To se nesnášel. Já jsem se vždycky ztratil. Fakt jsem to uměl. Párkrát jsem to do tu hru dohrál. Párkrát. Jak prostě to byla fajnka. Já jsem to na cetku, ale to jsem ztratil. To jsem ztratil, ale je to. Nasralo mi to sice. Ztratil jsem to asi tak, já nevím, 2011 rok. 2011, 12, nějak tak. To jsem ztratil, hledal jsem to jako hůl, nenašel. A nějak tak v roce 2014 asi 14 nám jsem se mi to podařilo něco stáhnout na Pirate Bay. Dělal to sice v angličtině, ale nevadí, jel, hral jsem to. Vyfajčíme zkratku. Dělej! Jo, vyfajčili jsme ji. Tu napravu tu nedám. Já jsem malý trpasíči a kurva kde mám kýblič? Ty jo, nejlepší kolo. Není to tím, že jsem dal tu zkratku? Není to tím? No není to tým, je to tým, kurva. Tak. Tak to se nevydarilo. Jeď, je to tam. A druhá dráha bude osara. Pak bude ta pevnost, či co to je. Když já to ani nechám, protože si možná s tím, co jsem si dělá, tak je to asi pevnost. Co pokouší pavat? Ahoj. Co pokouší pavat? Pavat. Dokončí třetí kolo. Na pak? Hajzle. Když zasáhne, to je prostě, to je jedno, plechovku, kýblíček, míček, člověka, ženskou, prostě jako chlapa nebo ženskou, nebo klidně čokolád, a i kužel, já nevím, co tu je ještě. Jo, dokonce tam jsou takový, tak, jak bych to říkal, slaměné ty chuchvalce, či co to je, jak máte například kůžky. No, tak to vždycky dostanete ten, jo, akceleraci prostě. Ty vole, poprvé tohleto vidím, když se mi to někdy jako klesne na FPS, poprvé to vidím, že mi to klesne. Pokouší pavat. Ahoj, já si pokouším pavat. Tak fajn, tak dáme skalku.
pokouší plavat. Moment. Ahoj. Zase pořádný zásah, dobrý. Vždycky mi to psal dneska zásah, ale já... Ale já si nějak hodně dávat ten pořádný. Tak, cíl. Nejlepší. Tak. Střih, pič. Tak, máme to tu. Ty velmi už máme odemčno. Pevnost, jo? Tak já to vyřeším takhle. Tak já tam jebnu ten motor. Máme to na jedničku. A já bych hned jel na... A co, dám tam osadu. Takže jedeme. Máme to tu. A rovnou hraje můj nejoblíbenější song. A... Lahváče, tyhle. Ahoj, pejsku. To nevím, co to bylo. Další lahváč. Racek! Jo, teď je ta krásná basa. Hele, vrobož. Vrobáv. Tady máme ten chutman. Kratkoš. Tenkrát jsem si to zkoušel naučit na kytaru jako podle suku. Správně mezi těma strunama a ty prasky. Je, správně ty rusy. Možná i ten flažolet. Pardon, kola. Ty pokousan psun. Ty jsi taky dobrá čeka. Ty pokousan psun. Ty vole. Já neumím být Já neumím být. Ty spokojíš, co tam být. Já zase tak no. Ty vole, tak to mě zajímá, jak to bude. Ty vole, proč se mi to začalo lakovat? Já nevím, co. Na druhé, to je to dal. Nejlepší ko v závodu. Já si vím, ukáčím to, že to tam nebo. Ty tam jako chybí ty písmena. Je to tím, že nějaký... Jak jsem dostal v tu češtině. Takže to bylo, že tam je nějaká chyba. Nějak, když jsem to měl v tom, když jsem to vyšlo v tom, tak tam ještě to bylo v pohodě. A Maxmar. Maxmar, některý je to jo? Jo, Maxmar má tu šestí kolku, jsme to říkali šestí kolka, ale je to šestí kolka. Tak, já jsem měl jít player 30. Turbo má ten monster truck, co mám já, Dacia, Dacia, takže Dacia. Tam má té šestí kolku, Shark má tu bubinu, co to je. Já jsem to říkal, že já rozkrát teď. To je tu monster trucka, co mám já, kterého právě předjedu, pokud se mi ho vydaří a je. A tak já jsem to musel to já. Nazdar. No. Ty, kutvalče, blbej. Kurva kotva. Umí. Chci dohnat ten Max. Jo, ne, ale Max. Ne, ne. Ne, ne.
Ty vole, nějak se mi to teďka nebude. Tak to je. Vypadá to na jedný celkem dost dobrou věc, že když celkem trapas, co se stalo bratránkovi, když se to... Že on prostě... Čtvrté kolo dojel. Juchu, jsem v cíli. No, Dalibore, ještě ti zbývá jedno kolo. A kurva, jede to. Pokouší pavat? Tak jsem se naučil pavat. Já to zkusím nějak snížit, protože nevím, že to tak se to čeká. Ty vole, ty kuráku jeden. Pardon, že musí nadávat, ale... Ale musel jsem to dojet. Protože nějak se mi to začalo hodně moc cykat. Tak já si tady doleju. Já si tady doleju pití. Ať to bude všechno v pohodě. Stavně uslyšíte v pohodě, když tak si zkusím ještě pohrát s tím zvukem. Moment, jen si. Tak. Garáž. Mám jedno ty gumy. Zkusím si pohrát s těma FPSkama. Takže nastavení hry. Jo, zase to už tolik nebude sekat. Nevím, proč se to seká, ale tohle se mi ještě nikdy nestalo. Tak, Akceleruj. To je jedno, prdeloš. Tak, a dáme pevnoš. A jdeme na zkratku. A plechovko. Jde se jenom. Aha. Napravo je taky jeden zkratkoš. Ale Joker. Pojď sem s tou formulkou, s tou buginou, či což to je. Pojď sem. Hele, čokl, nazor. A už tady jedou aj auta. Počkáme. A? Umr! Vždycky se držet tady na téhle straně. Prostřed. Můžete aj jako... Tam. Ne, uprostřed. Co mě budeš kopo? A jdeme zase zkratkoš. Aha, Joker mě neviděl. Hej, da fuck, Joker je tu. On je tu jako Joker. A to vy umíte se všem dobře přidávat s písmena, tak aby to už měl kompletně. Ale vadí. Ty vole. Asi bych to měl přestat chlastat, ale ještě to nemám ani vypité. Ještě nemám ani vypitou ani půlku. Mám to pro asi čtvrtinu možná. Ještě mi zbývá 11 čtvrtě litrů. Top! Tak se topka nevydařila. A teďka se vydaří. Jo, topka! 35 kiláků. Zahoďku. To je s tím Jokerem, on nejde zkratkou, on neví, co je to zkratka. Najednou, než vždycky, já spadu, že on vždycky jezdí zkratkou. Ale to uvidíme později, jo? Čus. No, další, co bych chtěl mohl říct. Teď jsem to tady chtěl jako počuť. Prostě přečíst, co tam je. Když to počuje, je znamená vlastně... Jo, to jsem měl takový malý okno, ale mám.
Kašle na to, jdeme si pohrát s Turbem. Já si to a co ty to pojedeme. Ahoj. Ty vole! Ty seš svině! Viděli jste to? Viděli jste to? Teď je chtěla skoro nakopnout úplně tak, že bych letěl. Už se mi to parka stalo, že mě nakopla tak a hned jsem letěl. A byl to dokonce i před cílem a to jsem byl v prdeli. Ale to se mi nestalo v téhle tý práce, bylo to jiný. Ahoj. Si pohrajem ať mě. No tak, chytně, chytně. Haha. Potka špatného člověka. Má rád nárazníky, jaaa. Toto je jedině správně. To znamená, že ho potkala auto. Prostě jo. Protože mi parka zcela, že si udělat tak, ať ji nakopne. Ale nakopl někoho jiného. Do druhého. Jaký druhý? Jste viděl jako druhého? Oši, to si nezvykejte, to si bude, to musí z čeho zvyknout. To je vůl, to je destruktivní. Pokud se vám bude líbit tohle to vyhlo, tak mi napište, jestli si teda chvíli. Se uvidí, jo? Když tak to ukazuje, že je to vlastně. Já to je gameplay. Možná ale co? Ale uvidí se. Pokud budete chtít další videa, dobře. Já tu hru nesmažím. Ty vole. Ahoj. Jsou tam! Konečně. Máme to tu. Tak si aspoň vylepšíme nový motor. Motoroš. Když tak, pokud chcete další díly tohoto sdílit na tuhle tu hru, tak to bude tak. Jo? Pokud chcete prostě další díly, tak budou jako další díly, bude to jako byl svej. A pokud ne, chápu, prostě si necháte to jako gameplay. Prostě nechám to jako gameplay. Takže napište nějaký komentář. Dejte like. Možná i odběr. Budu rád. No, já se s vámi loučím a příště. Tarec.